Zdravím vás u návodu na nové mojem CDčko, co se týká směn. I hned po přihlašení tady vidíme novinku, že v kalendáři se nenachází žádné směny. Pro zobrazení směn je nutné přijet do kolonky směny zaměstnance, nachází se tady vlevo v okraji. Hnedka nás to hodí do přehledu zaměstnance. První část přehled docházky, nahoře není nic moc podstatného. Když přejdeme dolů, máme tady nejbližší naplánované směny v průběhu 7 dní. Datum, čas, případně poznámka ke směně. Týká se to nějaké zavky, ranní směny, LPLHčka nebo naplánovaného nějakého tréninku. Přejdeme do dostupnosti. Dostupnost se plánuje podobně jako ve starém mém CDčku. Máme tady taky kalendář s tím, že na kdy je dostupnost otevřena, je tady vpravo dole. Momentálně se to týká 16. až 31.12. a na okraji se ukáže datum uzavření dostupnosti. S tím, že dostupnost teda se dá plánovat, tak je zobrazena více bílou barvou. Dny, které se plánovat nedají, jsou více zašedlé. Když chceme přidat nějaký čas, případně volno, rozbavíme si tady typ záznamu, výběr času, dáme tady čas třeba od 14.00 do 23.00, klikneme si tady na plusko, tím se nám to potvrdí a můžeme zadávat. Takže jedeme třeba 16, 17, 18 a automaticky nám to tam naskočí. Když bychom chtěli ve čtvrtek volno, překlikneme, dáme nedostupný a klikneme na volno. Ukládá se to automaticky, tím pádem není nutné už na nic klikat. Přejdeme teď plán směn, tady vidíte všechny naplánované směny. Jsou tady vždycky označené touto žlutou barvou, je tam i čas, případně nějaké informace k té směně se dozvíte, když na tu směnu přímo kliknete. Je tady zase datum, čas směny a případně nějaká poznámka ke směně, jak jsem již říkal, nějaká zavka, ranní LPHčko nebo fritéza. Zrovna tady v tomhle případě. Přejdeme do kolonky odpracované. Zde vidíme už všechny směny, které jsou zapsané, které jste odpracovali. Zde si to můžete zkontrolovat. Vždycky je tady, pokud máte pauzu, je tady to přerušení, ta pauza. Pauzu zrovna netřeba nějak kontrolovat, důležitý je tedy začátek směny, konec směny. A jedna velká novinka, která tady přibyla, je burza směn. Burza směn, to je věc, kdy vy víte dopředu, že na tu směnu nemůžete dojít, tak si tady můžete v přehledu v plánování směn, jde to až o několik dní dopředu, jo? Nedá se to pod méně jak 5 dní, myslím k tomu dát přístup. Takže tady vybereme, dneska máme zrovna 6. A teď třeba bychom věděli, máme 13. naplánovanou směnu a vy víte, že nemůžete dojít a chcete požádat, že by vám to někdo vzal. Buď se to dá udělat standardním způsobem napsaní na workchat nebo workplace příspěvek, anebo tady to potvrdíme a zažádáte si tady požádat o zrušení směny. Uvedení důvodu, poté vám to musí manažer, který plánuje směny, schválit a pak se to zobrazí tady v burze směn. Ale největší změna, co se týká té burzy směn, je důležité to, když já budu potřebovat obsadit některý den nějakou směnu, řekněme, že třeba příští středu mi bude chybět tak třeba 3 zaměstnanci na směně, vždycky se tady můžete podívat, bude tady vždycky to datum, čas, od kdy do kdy mi chybí a vy se na tu směnu můžete sami přihlásit.
tady je pak ukázána kolonka přihlásit. To znamená, že vy byste tu směnu konkrétně chtěli dostat. Já se na to časem podívám, případně to schválím a přidělím vám tu směnu. To se týká všech asi změn. By to mělo být všechno důležité. A doufám, že v tom budeme všichni dobře dále pokračovat. Tímto je video u konce a snad jste to všichni pochopili. Děkuji za sledování.